jsme tady. Měsíční údolí. My jsme to místo nenašli, ale to místo se našlo nás. Vidíš to, co já? Tohle je soukromý pozemek. A na ten nemáte právo vstoupit bez dovolení. Oni prostě nerespektují hranice. Tak my jim ty hranice musíme ukázat a ukázat jim, kde je jejich místo. Jaký budeme říkat? Jitří záře. To ale přece vůbec není žádný jméno. Já se nebudu řídit výmyslema nějakých blbejch úředníků. Z čeho chcete prosím tě vůbec žít? Z toho, co si vypěstuje. Takže z podpory. Já mám o tu holčičku strach. Co budeme dělat? Dítě je soudním rozhodnutím umístěno do kojeneckého ústavu v Budějovicích. Tady mi to podepište. To je moje dcera, počkejte! My máme důvodné podezření, že holčičku neuživíte. Počkejte, prosím vás! Já vás nemůžu pustit dovnitř, opravdu. Prosím vás, prosím vás. Jsme jí táta, nebo chránil si mě. My to musíme dostat mezi novináře. Já tady nevedu nějakou křížovou výpravu za lepší svět. Já chci zpátky svoje dítě. A proč nás nemají rádi? Žijeme jinak než ostatní. Já sem patřím, chápete to? Malá je silná. Po tobě. My jsme tady správně. Vím to. Jitřenko! Inspirováno skutečnými osudy. Jitřní záře. Od 10. června pouze na Vojo.